A už jenom pár hodin do konce předprodeje novýho merče. Jedinou možnost objednat máš právě teď, aby si ho měl jako jeden z prvních a dostal k tomu i speciální kartičku s mým podpisem. Porty.store, odkaz máte v popise videa. Díky za zájem o tuhle kolekci, jste skvělá komunita. Dneska tady máme brutálně speciální video z IKEA SCP. Jo, já vím, video z IKEA SCP vyšlo včera a možná si říkáte, proč další vychází dneska. Brzo si to říkat nebudete, protože pochopíte. Už teď vám možná nějaké detaily budou připadat trošičku jiné než v původní verzi hry, ano, protože máme trošičku jinou verzi hry, ale stále je to originální od originálního tvůrce IKEA SCP. No ale začínat budeme klasicky tím, že si někde uděláme nějakou bejsku. Tady se mi to docela pozdává. Sledujte to, vidíte, jak si tady dávám tu horkou vanu. Pokud ano, tak dejte like na tohle video a odběr. Nějakou bejsku bych si udělal narychlo někde tady. Jo, aha, my jsme na kraji, kámo. Fakt, že jo, a tady máme hned sloup. Výborně, tady máme nějaký lékárničky, ty se nám určitě budou hodit, takže já je beru. No a já bych krom kecání mohl